Ahoj, já jsem Ferdinand a tohle je Flera TV. Dneska si ukážeme, jak se dá pracovat s úzkými pruhy kolem domu, které jsou často zanedbávány. Přitom vám dokážou přinést minimálně radostný vstup do zahrady. Tahle zahrada má 1000 metrů. Na jednu reportáž je tady toho moc, proto se jí budeme věnovat ve více rodílech. Na co se zaměříme? Na terasu s jezerem, ohniště, osvětlení, práci s dešťovou vodou a s ornicí nebo na úzké pruhy kolem domu. My jsme pořád na zahradě na kraji Prahy, věnujeme se tady samotné realizaci. Teď jsme v tom pokojíčku, který my v té jako bytové terminologii nazýváme chodbou, ano. Úzkým pokojíčku, kde já vždycky říkám, tady není prostor pro trávník. To znamená, že my jsme ještě k tomu, tohle je fakt jako dlouhá cesta. My jsme chtěli, aby byla zábavná, aby prostě bylo radost tady jít, takže jsme tady vynuli takovouhle cestičku, kterou Mero za chvíli řekne trošičku k tomu, jak dělal. Ta cestička bude obklopená už zelení trvalkama, nějakýma keřema, aby jsme se tady malinko odslonili, ale měla by být zábava tudy vlastně jako jít. Máme tady mlad, mockrát jsme to říkali ve všech možných pořadech, mluvili jsme o tom, ale já si myslím, že opakování matka moudrosti. Prosím. Pojďme si znova říct, jak takovýhle mlad, který my čím dál tím víc v těch zahradách prostě používáme, jak takový mlad vlastně děláme, jak ho připravujete? Úplně základně je to držet ty vrstvy jednotlivý, čiže pod tím mlatem je ta 0,32, to je takový ten základ, je to nějakých 15-16 cm a pak na to se dává právě tahle ta vrchní vrstva toho mlatu, která tvoří 4 až 6 cm. Dá se to normálně sehnat, když dá nejsi zahradník? Dá se to sehnat v lome. Jo, v lome. Určitě ano, v lome. To znamená, zeptám se nějakým lomu, který mám nějaký dostupný vzdálenosti a zeptám se, jestli tuhle frakci, opravdu tu mlatovou frakci jako takovou dělají. Já vím, že byste to chvíli jako zkoušeli, že to není zase tak jednoduchý, že to není věc, kterou by člověk jakoby vyšel první. To znamená, dá se asi říct, že s tím trošičku nějaký laborování, experimentování prostě bude, než si to sedne. Experimentování tam je vlastně důležitý fakt mít tu dobrou složku toho mlatu, to je úplně to gro, a pak fakt dodržovat ty jednotlivé vrstvy těch frakcí. Jo, pokud se tohle to dodrží, tak ten mlat, myslím si, že není jako by se potřeba bát a dělat z toho nějakou šílenou vědu. Jo, skvělý. Zase ocelová pásovina, že jo, ano. Říkáme prostě pořád znova, co jiného tady taky v tom mlatu, že jo. Ten mlat má právě tu výhodu, že je takhle lehkej a přirozený. V momentu, kdyby dostal obrubník, tak se z toho stává zase nějaká parková cesta. Představte si, že bychom neměli k dispozici materiál mlatu, tak tady prostě buď to tady budou nějaký nášlapy, šílená prostě dálka nášlapu, což už by samo o sobě nevypadalo dobře, bylo by to strašně drahý, nevypadalo by to dobře. Nebo by tady byla nějaká dlažba, což by z té zahrady dělalo něco úplně jiného, než chceme. My chceme divokou zahradu, kterou se tak jako prosmíknete, vlastně prostě projdete těma trvalkama, projdete těma keřema a o to tady prostě jde. To znamená, že já vlastně nemám alternativu za mlad a jsem za něj strašně rád. Já jsem tady mluvil o zážitku, vlastně když se projdu tady tou cestou a ten zážitek by mělo umocnit přesně to osvětlení, které tady je, to budou nějaký sloupky, které vlastně v momentu, kdy mi budou svítit do téhle pískové barvy, tak to bude dávat takový to příjemný teplý světlo a i vlastně z těch oken, z interiéru, to bude strašně příjemný jako ke koukání. To světlo sem patří. Vracíme se po dvou týdnech. Ta cesta už je osázená podle plánu a i když je podzim, tak myslím, že vidíte, že bude ve finále pěkně zakrytá a bude méně výrazná, než se začala osazovat. Tyhle světla jsou čistý, designový a jsou v tuhle chvíli viditelnější, než my je nakonec chceme, protože oni budou obalený vlastně v těch trvalkách a to, o co půjde, bude vlastně jenom ta barva, ten paprsek světla, jak se odrazí vlastně o tu mlatovou cestu. Tohle je další důkaz toho, že na detailu fakt záleží a v podstatě není maličkostí v zahradě. Tohle je vlastně příprava na umístění svítidla. Je to zabetonovaný, aby to nikdo nevykop, aby to tady prostě na věky bylo tam, kde to má být, pěkně rovně. Je to přesně ten detail, který prostě v zahradě tvrdí muziku. Slunce se moc nesvítí, proto jsme tu navrhli trvalky, které zvládnou polostín a zároveň nebudou zbytečně zakrývat okno. 20-metrovou cestičku doplňuje přes 500 trvalek s akcentem oranžových denivek, kakostů nebo třapatek. Dál u plotu najdete také keře, hortenzie, svídy a tavolníky. Pěšina je nasvícena 5 nízkými sloupky s jednosměrným paprskem světla. Ta, která by mohla oslnit pobyt v interiéru, jsou otočena od domu. To je z tohohle dílu Flera TV všechno. V tomhle díle jsme se zabývali tou 13. komnatou, což jsou tyhle ty cestičky, úzký pruhy vlastně podél domu, který pro vás možná často jsou takovou neřešitelnou záležitostí. Vidíte, že se to dá udělat docela hezky. My se tady v té zahradě velký budeme věnovat určitě ještě dalším detailům. Pokud vás budou zajímat, sledujte další videa, sdílejte, odebírejte a hlavně žijte ve své zahradě.